Jak to teda vůbec je? Kadživa versus Aprilia? He, a tohle mě zachránil jeden závod, co jsem vyhrál v Brně jako na republiku, docela pěkný. Protože jsem jako dojel a zadřel jsem přímo po šachovnici. Motorka jako investice, který dvoutak se vyplatí? Padlo by tě před x lety, že tady ta éra dvoutaktu skončí? Který model Aprilie byl teda v tom případě v té 125 nejlepší za tebe? Marzocchi? Marzocchi. Marzocchi. Jo, Marzocchi. Ahoj Kimi, tě se Zerixem vítáme u dalšího nového videa. A teď je tady chvilka pro vás, abyste nám napsali, kde se nacházíme, co si myslíte, kde právě stojíme. Máte pár vteřin? A ti, co napsali Hořice, tak to je správná odpověď. Hořice jsou meka road racingu a vlastně jezdí se tady 300 zatáček Gustava Havla a IRC závody. A dneska se podíváme do muzea českého road racingu. Tak pojďte za mnou, jdeme na to. Sami se můžete podívat, kam nás projekt Pořádný dvoutakt přivedl. My jsme si pro nás projekt vybrali motocykl Aprilie RS 125, rok výroby 2008. Je to ta poslední generace. Sami ji tady můžete vidět ve verzi Sport Production. Ale jak už jsem říkal, známe jednoho Itala a já si myslím, že by to byl obrovský hřích, kdyby jsme toho nevyužili, tady našeho Itala Pierre Coppa, narozen v Itálii, žijící v České republice, závodní kategorie Sport Production, tady vidíte SSP 600, ale dnes se budeme bavit tady o těch 125 a dvoutaktech, takže Pierre, vítáme tě tu. Buongiorno tutti, parli in italiano, no? No. Tak dobře, tak budu mluvit česky, jestli to je lepší, tak to budeme se snažit. Tak Pierre, klasická otázka, co jsme se ptali i vás, našeho publika. Jakou motorku si představíš pod pojmem pořádný dvoutakt? Pořádný dvoutakt. Jako, nechci ji urazit, jo? Protože jako, to je moje láska od samého začátku, když jsem začal závodit. Já jsem začal na ní závodit, nebo prostě na Sport Productionech, ale když se budeme bavit o pořádného dvoutakta, tak to jsou všechny GPčka. Od 125, 250, klidně bych řekl i 80, jako když vezmu historii, ale jako asi k srdci mám nejvíc 125 a 250, protože to byly takový ty motorky, co jsem vydal pravděpodobně i ty, když byly ještě dvoutakty ve světě, místo dneska Moto 2 a Moto 3. A na tom se narodili všechny ty jezdce, který jsme asi všetci fandili, od Rossiho a tak dále. Což je pravda, že oni se narodili i na Sport Productionech. Ale mediálně byly víc ukázány GPčka a i technicky ty GPčka jsou fakt jako jinde na úrovni. Kdyby si měl vybrat z těch GPček, protože z těch GPček tady máme jednoválec je 125, dvouválce byly 250 a největší brutalita byly přeci čtyřválce dové. Takže která ta koncepce? No hele, mám jednu 125 GP, Hondu, ale to není Aprilka, ale mám Hondu. Jsem si ji koupil přímo, když skončili GPčka ve světě. Takže to bylo prostě takovýto období, kde se dalo pořizovat ta motorka za dobrý podmínky. A měl jsem to jako svůj splněný sen, protože chtěl jsem vyzkoušet jezdit na této motorce. Poštěstilo se mi to párkrát, protože bohužel ta třída umřela ve si v podstatě hned po tom, jak se prostě ve světě posunuli ty čtyřtakty, co si budem. Ale asi to byl jako největší zážitek jezdecký, protože ta motorka je fakt něco šíleného, když si člověk na to sedne. Ono si to člověk nedokáže představit, že na tak lehký motorce se dá jezdit tak rychle. A další věc je, že když se budeme bavit asi o takový ten největší respekt, který z čeho, jakoby asi respekt a lásku vidím asi ve 250 GP, což ale bohužel jsem nikdy neměl tu čest pro se si na ní svíst ještě, protože všechno může být. Já počítám ještě jedno, i musím někde sehnat, takže každopádně asi tohle. Pětistovka asi je pro mě daleko, protože je to období, kdy ty pětistovky končily, tak jsem byl ještě hodně mladší, jo, když to tak vezmu, sice ne nejmladší, ale zase na druhou stranu pětistovka je motorka, která už má tak dlouhodobý nevývoj, že maximálně, kdyby jednou si člověk si chtěl udělat radost, tak si koupí Sutra, který je dneska ta jako novodoba pětistovka, co je spíš šestistovka, co si budeme povídat. A ten Sutr možná by byla taková ta třešinka na dortu. Ale 125 mám, 250 GP, asi to je jediný sen, který ještě mi chybí, aby jsem dal do sbírky. Tak to je nádhera.
Nicméně, pojďme se teda ještě pobavit o tom, který vlastně koncepce toho motoru dvoutaktního je nejbrutálnější s největším výkonem. Protože mnozí z vás jste zmiňovali vlastně motorky, jak se jezdí sidecary, tak tam se dávají motory Zabel, sedmistovky, ale ten motor Zabel, setkal se s ním? Ne. Ale je to jednoválec kolem nějakých 80-90 koní, ale řekni, je něco brutálnějšího než motor z GPčka 500 čtyřválec? Já si myslím, že nejbrutálnější byla ta motorka taky z toho důvodu, že ten vývoj neumožňoval moc elektroniky tenkrát, takže je řídit to bylo už samo o sobě složitý. Ale když to tak vezmu asi nejsilnější dvou, tak si myslím, že dneska je Sutter, protože Sutter udělala jediný novodobý vývoj tím, že to není ani karburátorový motor, ale je to přímo jako, když to řeknu, stříkačka, takže tím pádem asi když se budeme bavit o největším výkonu, tak je to Sutter, jo, ale myslím si, že největší brutalita byly pětistovky. Taky radost je vždycky poslouchat třeba, můžeme říct i Valentina Rossiho, nebo kdo ji prostě řídil v minulosti, tak říkají, že ten první pocit, když na to sedli, bylo něco, co jako je nepopsatelný, což ani na MotoGP nezažili, jo, takže tím pádem je pěkný slyšet, když člověk řekne, na MotoGP sice jedou strašně rychle, ale pětistovka byla něco jiného a bavíme se z roku 2000-2001, takže asi pětistovka z poslední doby světa mohla být ta nejbrutálnější motorka, co se dala asi zažít ve dvoutaktu. No. Spousta jezdců a závodníků, co jezdilo na těch dvoutaktech, tak říkalo, že na těch motorkách absolutně není jednoduché jezdit. A to z toho důvodu, že jakékoliv špatné nastavení té motorky, nastavení směsi, když je moc chudá směs, tak ta motorka, ten dvoutakt jede brutálně, ale může dojít i zadření toho motoru. Když to řeknu zjednodušeně, na čtyřtaktu je za nás pohodlné a jednoduché jezdit rychle, ale u toho dvoutaktu je to přeci strašně těžké už jenom to samotné nastavení a potom ta jízda, že musíš být furt připravený jednou rukou na spojce, kdyby náhodou, je to tak? No jo, určitě si dotknul jeden argument, který je reálný, jo, co se jako řešilo i ve světě tohleto, že od té doby, co nejsou dvoutakty, tak jako spousta pádů, které byly přičiněny kvůli technických problémů, jako už teďka není. Srandovně je, že teďka jsou větší případy jako mechanici, že se propalují u motoru, protože ten čtyřtak jak peče, tak je to větší úraz než předtím, jak to bylo na dvou taktech u jezdců, co prostě padali vzduchem, protože to zadírali. Ale zase, v momentě, co člověk, když to řeknu, tu motorku malinko zná, tak ve své podstatě, když je to blízko nějakého zadírání, tak většinou dalo by se říct, že se to dá předpovídat. Mám já sám zkušenosti na mých motorkách, že jsem jako dokázal zachránit třeba zadírání v posledním kole, přestože jsem to už cítil a viděl podle teploty, že se to blíží, tak mám tady takovou páčku, co vám klidně pak ukážu, co jsem si prostě vymyslel, jako to bych zase machroval, to spíš bylo o tom, že jeden starý mechanik, starý pán, který mě vedl vůbec k závodu, tak tenkrát mi to řekl, že někdo to používal, tak jsem si říkal, tak to budu používat já, tak jsem si ho udělal a ona je taková páčka, co mě není nic jiného, než to, když zatáhneš vzduch jako na karburátoru, tak já to nemám na karburátoru, ale já to mám na palci tady, jestli se podíváš, takovou plastovou. Jsem si to zatáhnul a dokázal jsem si obohatit motor malinko, aby jsem prostě neměl to, ale tam jsou další triky, co jsem využíval tohleto, takže tady v Čechách to viděl, jsem to viděl jenom u pár, ale je to věc, která se dá aspoň kousiček zachránit. Jasný je, že technická závada v zadírání je reálná u dvou taktu. Nastavení určitě je složitý, ale vždycky, když se budeme bavit o nejvyšší úroveň. Když se budeme bavit o normální ježdění, tak bych řekl, že dvoutakt až takový problém není. Jo? Jako maximálně byly dvoutakty, které měly konstrukční problémy, víz RGVčko 250, co měla prostě velký konstrukční problém ze strany prostě toho, že padaly přívěry do motoru, když prostě se ulomil takový čípek tam, tak to je jedna věc, ale když budeme se bavit vůbec třeba o RSu nebo o motorech, jako co prostě nemají přívěry, tak jako ten problém zadírání není až tak běžný, jak lidi si můžou myslet. Ale 100% do závodního režimu, to bylo hodně podstatné to dobře naladit, aby to jelo a aby to vydrželo. A pak, když tak, jestli se dostaneme do složitějších řečí, tak můžeme říct, jak se prostě řešili prostě závodní stroje, takže se dávali do fází, že vyrobili nějakou autodetonaci, to znamená, že ta komprese, která tam byla v tom motoru, tak umožňovala taková věc, co se jmenuje detonace, což je takový, ono pálí ten pís, jakože prostě hoří, jako by tam prostě byla jiskra, ale stává se to čistě díky tomu, jak je velká komprese v motoru a nepálí to v prostředku, většinou to pálí na okraje. Je to taková dlouhá
historka technická, ale na tohle to se jezdilo. To znamená, že je počítadlo detonací, co se dává na těch motorek, a za kolo museli být nějaký počet detonací, aby věděli, že ten motor prostě ustojí celý závod. Takže je to určitě složitější naproti čtyřtaktu, protože čtyřtakt zapnu, zahřeju, jedu. Ale zase na druhou stranu, já bych si troufnul říct, že to je blíž k lidskýho vztahu, protože ten čtyřtak je odpojený od toho člověka s tím motorem. Je tam spousta věcí, které prostě musí se nějak setrvačně nějak setkat a funguje to automaticky. Dvoutak ne, dvoutak, pokaždý, když otevřeš plyn, tak já, když jsem jezdil, já podle vibrací toho motoru jsem fakt poznával, jestli ten motor je do chučího nebo prostě do bohačího. Jo? Takže fakt s tebou hodně komunikuje ta motorka a proto asi zůstalo mi srdce u dvoutaktu, přestože jsem už dneska absolutní čtyřtaktář, jak prostě s velkýma motorkama, tak už sice teďka v nějakou dobu nejezdím, ale zase i s těma pitbikama třeba, jo? Ale zůstává mi prostě srdce u dvoutaktu, takže když se mi někdo na to ptá, tak dvoutakt je závodní motorka určitě. To je nádhera. Sami můžete vidět, že jsme si nemohli vybrat líp našeho prvního hosta tady v tomto projektu. Já ti strašně moc za to děkuju, už teď jako dopředu, protože jak sami můžete vidět, tady ty informace, ochuzovač směsi, tady nějaká páčka, teď o čem jsme se tu bavili, to jsou prostě věci, které se jen tak nedozvíte. A tady ten ochuzovač směsi a tak dále. Obohacovat, pardon. A jde, jasné. No, já jsem zvyklý z těch čtyřtaktů, takže tam je zase, aby... Já zase jsem zvyklý z těch čtyřtaktů, jak máme ty motády, tak tam máš jako ochuzovač směsi, abys mohl nastartovat, víš, jako dekompresor, jo, takže se omlouvám. Nicméně tady tyto věci, to je z Itálie nebo z Česka? Ne, tohle není z Itálie ani z Česka, tohle je prostě, to jsou fígle, co jako, hele, jednou... Co to bylo za pána, s kama byl ten pán? Z Tersta, to je z města, kde jsem se narodil. Takže Itál, no takže... To jsme chtěli... Itále, jako jo, tak ale zase na druhou stranu, tohle si myslím, že to, věřím tomu, že to vymyslelo i další lidi třeba po Evropě, to není vázaný na Itálii. Jestli budeme se bavit o schopnost v Itálii, je třeba nějaký vývoj, co prostě udělala Aprilie, co udělala Kadživa, to ti absolutně souhlasím, ale tyhle ty vymoženosti nejsou až takový prostě extremizování. Ale zase, mě to pomohlo, protože já jsem to používal na více účelů, jako pro mě, a to bylo prostě třeba i, když jsem nechtěl někoho předjíždět, jo, ale jako, ono to byly jako takový akce, ale fungovalo to tak, že člověk musel s tím umět malinko pracovat, protože já jsem to dával i mým jezdcům, co jsme měli jeden tým, a jeden z jezdců, nevím, jestli se jednou na to podíval, tohleto video, ale ten to už použil jako malinko špatně, a zahltila se tolik motorka, že pak on přišel, že už to nejede. Ona se tak prostě zahltila, že prostě se zasla, jo, jako v brzdách. Takže ve své podstatě to jsou takové maličkosti, co se dají využít jenom, když to řeknu, zpříjemnění té jízdy, když prostě chceme naladit ty motorky do extrému. Ale jako jinak, Itálie jako tady... Celá motorka je, když to řeknu, pořízená, když to řeknu, z italských dílů, ale zopakuju, dneska i v Čechách kluci udělali pěkný vývoj, já nemůžu jim to prostě určitě zapřít, určitě se vázali na nějaký vývoj, co prostě byl narozený v Vitošce, to o tom žádná, ale zase na druhou stranu, naposledy, co jsem na ní svést, to bylo v Hořicích právě tady v roku 2019, a měl jsem tam motor, který prostě byl mezi nejlepších motorů, co byly v italském šampionátu, a tady s klukama jako jsme se drželi fakt jako plus minus na stejné úrovni. Takže opravdu myslím, že ten vývoj i tady se dostal dál. Myslím si, že spousta dílů, který tady nebylo jednoduchý dostat, už se prostě dostali tím, že už se vynechal tahle ta třída. Ale zopakuju, jako SPčka mají jako spousta zajímavostí, které když pak jako přijde, tak vám povím nějaký třeba. To je tak na hodinové video jenom o kategorii Sport Production, nicméně dnes si to trošku nakousneme. Ty znám na některé naše otázky teď během toho, co jsme se bavili, odpověděl. Kolik máš teda motorek? Dvoutaktních motorek. Dvoutaktní. Aprilia RS. Nakousl si Hondu RS125, je tak? RS125 GP. Kdyby tady stála, tak nám řekni, kolik má kilo, jaký výkon, maximální rychlost? No, výkon na tyhle ty GPčka je složitý říct, protože ono se to fakt pohybuje vždycky, jak je naladěna, a hlavně, co se používá třeba za kit. Dobře, když jel v ten den nějaké závody, jel si Alpe Adriu, tak v ten den Alpe Adrie, Brno, Most... To jsem měl 25 stupňů. To jsem měl prasklou hlavu, to byl hrozný závod v Alpe Adrie tenkrát, to mi praskla hlava, to spíš jsem měl teplotu na výfuku, co je jako rekordní, ale ne, jako hele, tahle ta motorka, co tady vidíte, se pohybuje, ono to je taky složitý, já ti řeknu koně, ale tady v Čechách... Jen tak laxně. Měření koní tady je kompletně jiný než v Itálii, protože vemte si, že v Itálii to, co mě vyšlo na výkon, tak tady to vyšlo člověku, který měl stejný, když to řeknu, stejnou sílu na té motorce jako mojí, ale bylo
to o 5 koní posunutý výš, takže jsem si říkal, tak je to divný, že já s 5 koníma na míň mám stejnou rychlost a stejný výjezd jako on, co má 5 koní navíc. Takže koně jsou fakt, když to řeknu, spíš takový číslo na papíře. Ale laxně se budem bavit, že 40 koní v Itálii bylo prostě, myslím si, taková hranice, co se šáhla na motorce. Sport production, ale původní otázka jenom, aby jsme to GPčko, protože já chci říct první GP a potom, jaký je rozdíl v tom výkonu. Jenom. Ti omlouvám, ale GPčko, vem si, že ve standardu má většinou kolem 44 koní, 43 koní, to je prostě takový standard na GPčku a když se začne ladit dobře, tak se to přiblíží k 50, ale už se blížit k 50, to znamená mít něco fakt hezkýho. Jo? Jako, ten rozdíl je takový, že standard bych řekl 44 a světový GPčko vynechám poslední rok, když byly RSAčka Aprilia, která měla malinko jiný systém díky tomu, co získali strašného výkonu, ale poslední Hondy, co byly ve světě, měly tak 50-51 koní. Sami teď vidíte, že třeba spousta lidí se ptá na výkon u té třeba 125 SPčka nebo 125 obyčejného RSa a sami vidíte, že to nejde prostě tak jednoduše paušalizovat, hele, tohle má teď prostě 30 koní, nejde to. A samozřejmě ty výkony, co prostě lidi si myslí, že sériová Aprilia RS 125 má třeba výkon přes 30 koní a že třeba RS 180, bohužel to vás musíme vyvést z velkého omylu, protože to je úplně někde jinde, ty hodnoty jsou daleko, daleko nižší. To je hodně smutný, kdyby to viděli. Jo, jako ty výkony, dívejte se, když bude mít Aprilia RS v sériovém stavu ve 125, výkon 25 koní až 27, tak to je super. A když pojede 160 reálných, tak to je pecka. Ale žádných 35 koní určitě ne a 180 určitě ne. No, tak rychlost je to vždycky vázaný na převodech. Takže jestli máš prostě rovinku dlouhou 20 kiláků, tak jako věřím tomu, že to vytáhneš i 200 možná ze standardu. U sériovky ale ne asi. Já si myslím, že jo, nějak to prostě nevím, jako neskoušel jsem to, jako na sérovku, jako já jsem, když jsem jezdil ještě do školy na motorce, na RSu, protože jsem jezdil na RSu přímo do školy, tak tenkrát, když se udělali nějaký kraviny, tak jako nevím, na tacháku to ukazovalo 165, 170, měl jsem zkrácený převody, kousiček, ale myslím si, že by to možná ještě kousek potáhlo, ale pravda je, že na ty koně, myslím si, že sériová motorka s 28, protože tam je karburátor, co dělá hodně na těchto těch motorkách, na SPčku je povinný maximálně jako mít 28 mm jako průměr. A to je v sérii? To je v sérii dneska, ale v minulosti tam v sérii dávali 34, jako bylo období před 98. rokem, myslím, kde ještě prostě dávali 34. Ale když budeme brát 28, tak sériovka bude mít maximálně 28 koní, možná 29, když prostě máte štěstí. Maximálně, a to se ještě všecko souvisí se vším a bavíme se i o tom, v jakém poměru je tam poměr paliva a oleje, na jaký olej jezdíte, na jaký benzín jezdíte, jo, takže je jasné, že když tam dáš prostě z nějaké obyčejné benzínky 95, jo, a potom když si tam dáš třeba vervu, když si tam dáš závodní benzíny, to je úplně někde jinde, jo, takže no jo, určitě, jako dělá to taky hodně, ale myslím si, že do sériové motorky tak moc velký rozdíl člověk nepozná. Jo, tam je prostě komprese strašně malá, jo, naproti závodního stroje, takže tam prostě řešit nějaký extra benzíny, řešit nějaký šílený oleje a nějaký poměry je skoro zbytečný, protože ten rozdíl bude fakt jako do půl koní. Největší rozdíl je, si myslím, kdo má RSO a dívá se na tohleto video, tak největší rozdíl bude, že když si všimne, že venku je krásně jako dneska. Dneska třeba je počasí, že vím, že moje RSO bylo strašně rychle, protože je prostě jasný vzduch, jo, tady je prostě, když je málo vlhkostí, jako dělá strašně moc vlhkost za tlak, jo. Když se prostě, když lidi chtějí studovat, jak funguje dvouták, tak by si měli koupit meteostanici, jak jsem měl já, a na meteostanici si podívat každý ráno a pochopit, jak ta motorka bude fungovat, protože za větší vlhkost ta motorka bude bohatší, jo, to znamená, že ta motorka bude taková linější, za nižší tlak bude zase bohatší, jo, takže tím pádem záleží to na tyhle ty faktory víc než na pohonné hmoty anebo na olej. Pak, když jedeme do závodního stroju, to je jasný, že benzín, olej a všechno umožňuje tomu motoru získat větší jak výkon, ale spíš, jako když to řeknu, životnost. Protože lepší benzín mě třeba nepodpoří tu detonaci. To znamená, že když komprese, což je povolena maximálně 13,5:1, takže tím pádem zase tady nemůžeme přehánět, ale GPčko. Jo? GPčko jede minimálně okolo 14 a až prostě znám lidi, kteří měli skoro 16, 15, 8:1, což jsou jako kompresní poměry, což na normální benzín schoře jako ty motory. Jo? Takže tohle to, a i když to dáme do SPčkový verzi, dalo by se říct, že stovka vrva stačí bohatě, jo, a jediná věc, co prostě pomůže lepší benzín, je právě, aby ten motor měl větší výdrž za tvrdší karburace, tak bych to řekl. Hlavně si musíme uvědomit jednu důležitou věc, že vlastně ta směs
paliva a oleje, nebo dejme tomu benzínu a oleje, tak vlastně to je, co je v tom motoru. A to nám i ten motor vlastně chladí, je to tak? Ano, ano, určitě, jako určitě je to jedna z částí, co jsme i řešili kolikrát, protože ty jsi říkal předtím, myslím si, že jsi to říkal. A když ne, tak se to pak jako dořekne, ale to ne, hele, je důležitá věc to, že ty říkal, že když je moc chuda motorka, jede strašně moc. Není to vždycky tak, jo? Protože ono kolikrát, já jsem třeba měl, jsem zažil jednu motorku, co jsme zkoušeli ochudit fakt do extrému, protože jsme chtěli z toho vytáhnout maximum. Úmyslně, jo? Úmyslně, to bylo, hele, jeden pán, který nevím, jestli na to video se bude dívat, Libor, to je taková, to je naše rodina, dalo by se říct. A jedno jsem jezdil na jejich motorku, Mári motorku, co jezdil taky z Perproductiony, a jsme to zkoušeli prostě dát do extrému, ale tím, že to mělo standardní elektroniku, žádný prostě přestihy do extrému a tyhle ty věci, tak jsme řekli, zkusíme to maximálně to zadřem, no, tak já jsem nachystaný, já bohužel měl ten prst na spojku do poslední chvíli skoro i na šestce. Ten prst na spojku, to je bohužel taková nemoc, a pak se šestky, mi to trvalo přes rok se na to jako naučit, aby jsem to tam nedržel. A čekal jsem, jestli to zadřem, a konec konců to nezadřelo, ale jenom prostě už to přestalo jet. Protože pamatuj si, že motorka jede, když má hodně benzínu, ale musí být dobře poměrovaný z hodně vzduchu. A já, když mám prostě 28 průměr karburátoru, takže se nemůžu tam prostě hodit maximálně jako víc benzínu, tak se to musí poměrovat v tom karburátoru. A proto ti říkám, že chuda motorka není vždycky výkonná motorka, jo, ale správná směs dělá správný výkon a hlavně využití průběhu, protože to dělá strašně moc na střed těch otáček a střed plynu. A další věc je, že ti to umožní právě uchladit motor. Tím pádem, jestli chci mít víc uchlazený motor, tak pojedu bohatší motorku. Takže já, když jsem si nastavoval motorku a věděl jsem, že budou prostě podmínky složitý, tak jsem byl ostrej na nastavení prostě v průběhách. Jo, tam jsem prostě měl motorku fakt docela chudou a nachystanou na plyn, to znamená ze zatáčky, pa, hned to prostě vystřelilo. Ale jsem zase obohatil výšky, to znamená, že jsem dával trysku vyšší, aby jsem prostě netrápil ten motor po dlouhých rovinkách. Já jsem si stejně říkal, já nevyhraju na rovinkách, tady se vyhraje v zatáčkách, jo. Takže tím pádem jsem jako upřednostnil zase tuhle tu věc. Takže jsou tady tyhle ty akce, co se dělají, papíry máme štost, nevím jak velký, protože jsme si to obsali hodně na začátku vůbec. Takže je to právě to, co mě chybí na těch čtyřtaktách. Ale zase tam je svět podvozku a to je zase další brutální svět. Takže teďka žiju v tomhle tom právě. Ale ty jsi nám krásně řekl, že sami vidíte, že ty dvoutakty, prostě hloupý dvoutaktní motor, nemáš tam žádné rozvody, žádné ventily, nic. To je právě nejchytřejší. Právě, ale jenom to chci říct, že karburátorech také, ale jaká je to alchymie, to prostě správně naladit. Ale hlavně tady ty nabité zkušenosti nejde nějak prostě ošulit. Jak jsi říkal, što z papíru, musí si jet poznámky a všecko jednotlivě zkoušet. Že to není prostě, když máš čtyřtaktní motor, který máš řídící jednotku, teď si prostě zajedeš, si schopný hodit ti to nějaké data, ale tady to prostě musíš mechanicky pracně řešit. Je to tak, je to, jako musíš tomu určitě rozumět. Chce to hodně velkou citlivost, protože tady těžko to dokážeš vyhodnocovat nějakýma elektronikama, jo? Protože tady, jako přiznám se, že nevím, jestli někdo používal nějaký speciální lambdy u dvoutaktu, aby prostě věděli, tady jsme řešili teplotu motoru. Hodně důležitá věc je teplota výfuku, jo? Jako to na silnici nikdy nepoužijete, protože to nikdo asi nemá, ani žádná motorka. A teplota na výfuku, co se musí dávat v jednom bodě přesným prostě na výfuku, kde tam je největší teplota ve své podstatě, tak ta vyznačuje, jako ten motor je bohatý a chudej. Jo? Takže tím pádem jezdec, já jsem koukal na GPčku na teplotu motoru, teplotu výfuku a musel jsem vždycky tyhle ty dvě hodnoty vyhodnocovat tak, že můžu pokračovat dál. Jo? Takže mám jako, teďka si nechci kecat, nějaký dvoutak mě teďka dá na prdeli třeba, ale na teplotu výfuku nepřekročil jsem 600 stupňů, jo? Tam to je takový teploty, abyste věděli, takže jako tím pádem fakt jako to. A ono většinou to jsem jezdil mezi 550 a na 550 na teplotu motoru, jako tahle ta motorka fungovala nejlépe na 55-60 stupňů. Jo, když jsem začal překročit 60 stupňů, už jsem začal vědět, že to začínám ztrácet výkon a přes 70 už jsme se blížili k zadírání, takže tím pádem už jsem prostě právě vidíš, věděl, že už to začíná být špatný a musel jsem prostě postupovat mýma vymoženostma na palec třeba, aby jsem to zachránil a tohle mě zachránil jeden závod, co jsem vyhrál v Brně jako na republiku docela pěkný, protože jsem jako dojel a zadřel jsem přímo po šachovnici. Projel jsem šachovnici a motorka.
a chytla se a všichni nechápali, co tam dělám a já jsem tlačil motorku do park fermy, aby jsem to vůbec stihnul. Sami vidíte, že toto je prostě úplná, bych to řekl, jak tě nazvat, jako chodící encyklopedie, z té historie a ty zážitky Já jsem pokornej v tom, že já nejsem žádný guru, nejsem žádná chodící. Ale ty zážitky prostě tady to. Zážitky jako a celkově, a... ale to prostě, že ti to tak vyjde, že prostě odmávnutí šachovnice, ty to zatřeš, to je prostě štěstí, zkušenosti, všecko. Dvě kola jsem měl 75 stupňů, dvě kola od konce už motorka mě šla 75 stupňů, 76. A já už jsem věděl, že to je špatně, tak jsem si prostě vypomáhal, aby se mi prostě obohatil. A doufal jsem, že si vylápuju to zadírání, co se tam muselo probíhat. Já jsem si říkal, už to je váhy. Cítil jsem, že ten motor už nebyl ten samej, co předtím všechno. Tak jsem říkal, musím to vydržet. A pamatuju si, jak jsem udělal poslední jesíčko, tam byl Kamil Kořízek za mnou. Jsme bojovali přímo o první místo jako v republice. A v Alpe jsme bojovali, teďka nechci... Jaké roky to byly? 2011. No, 2011 tak, to bylo. Taková... blízká minulost. No, jako blízký, jako hodně, ale jako je to už pro mě i taky minulost. Ale 2011, tak si pamatuju, že to bylo už špatný a bojovali jsme. Vepředu jsme bojovali, myslím, že o pódia prostě Alpe Adria, ale o první místo v Čechách. Časy byly docela pěkný, jezdili se prostě tempa prostě 2.30, jo, to bylo jako už jako pěkný závod. Takže, aby jsme si rozuměli, 125 Sport Productiony, Brno 2.30. No počkej. Ale? Počkej. Počkej, ne 2.30, jako, hele, já mám jednu svoji radost a za tohle to já to moc jako nepíšu, protože nejsem takovej ten... Řekni nám to. Jo, ale já mám... Míra Popov, který teďka jezdí u nás, je jediný, který měl kousek rychlejší čas než já na Sport Productionu. A já měl tam 29.440 a Popov měl 28.800 něco, takže nějak tak jsme prostě byli o kousek tenkrát. Popov pak se stal jako mega profesionální jezdec, já jako pak naschledanou, já jsem jako v tom jako, to byla moje jako radost taková v mý maličkosti, ale 29.440 v roku 2009 a to byl v podstatě můj první ročník vážný, jako co jsem závodil. Ale co je horší, co musím říct, že rekord tratí v Brně na Sport Productionu je 2.26.0. A věřte mi, když se mi říkali, měl to špinavý, není to pravda. Já znám toho jezdce, to byl jezdec, co kdyby prostě dostal šance se dostat ve světě ekonomicky, tak dneska ho vidíme mezi MotoGP jezdce a tak dále, protože to byl fakt jako neskutečný rider, jako fakt, co dělal s tou motorku, bylo fantastický. Ale zase na druhou stranu říkám, SPčka ukázali neskutečný tempa, jo, to prostě ta motorka dnešní době, když přijdeš do mostu s tím, tak nevypadáš pomalej, jo, takže fakt je to příjemná motorka i na svezení na okruhu. Pojďme se přesunout zpátky k těm klasickým motorkám, teď jsme odbočili do té závodní sféry, ale častá taková otázka a válka je Kadjiva nebo Aprilie. My tady vidíme samozřejmě Aprilie, ale jak to teda vůbec je? Kadjiva versus Aprilia? He. Co? Co? Která? Jak? To je válka, co ve Sport Productionech byla pěkná. Jako Kadjiva si myslím, že to pojmula víc na začátku profesionálně. Jo, jako určitě. Kadjiva si myslím, že ty začátky měla vynikající. A určitě, co udělala moc hezky, nebo hezky, nevím, jestli tomu říct hezky, ale co se snažila, je, že vyráběla kity. Jo, slovo kit. Když slyšíš mluvit o kitech, tak to jsou prostě kadživáci většinou. Jo? Mám kit 1, kit 2, kit 3, nevím, jak se to ani jmenuje, oni tam mají nějaký čísla, já moc na kadživu jsem jako nefungoval. Kadjiva udělal velký vývoj na začátku, dokázali ty motorky dostat na neskutečnou úroveň jako funkčnosti. Myslím si, že Kadjiva má některé věci, které se mi třeba líbí víc ze strany prostě podvozku, jo? Jako třeba ty přední vidlice na té Kadjivě tenkrát, jestli pojmu zase poměrově v té době, byly malinko na tom lépe. Myslíš Marzocchi? Marzocchi. Marzocchi. Jo, Marzocchi. Dobře. Říkají Marzocchi a když to slyším, tak ti jako říkají... Marzocchi. Jo, to je úplně, to bolí tohle, to je mezi nej... Kadjiva měla velký vývoj na začátku, jak říkám, třeba říkám, přední vidlice jsou určitě na kousek lepší úroveň, než prostě standardní, co má Aprilka. Čep předního kola nebo prostě čepy, které mají na kolách, jsou prostě v jiných rozměrech. Jako ta motorka je udělaná malinko vážněji, co si myslím v základu. Ale neznamená, že tím, že v základu je vážnější, je lepší, protože zase na Aprilce se postavil obrovský vývoj, což znamená, že prostě toho bylo strašného toho materiálu. Jo, a když je hodně materiálu, tak spousta lidí využívá ten počet toho materiálu na velký vývoj. Tím pádem se stalo to, že Kadjiva tím, že skončila mnohem dřív, jako než Aprilka ve Sport Productionech,
tak umožnila aprilce se dostat na nejvyšší úroveň. Ale nebudu nalhávat, že prostě tady v Čechách máme fantastického kadživáka, který prostě udělal z kadživí určitě strašného, jako fakt jako funguje mu to, to je vidět, že jako fakt mu to funguje. Míra Sedla, nazdar Míro. Takže jsem chtěl říct, ale... Jako Míra Sedla, to je takový můj soupeř jako dlouhodobý, ale jako máme velkou úctu mezi námi, protože to je prostě, to je pán, který pán, musím mu říct pán, protože já říkám kluky, sice jsme závodili spolu, ale nevím, jestli bych mohl být tvůj syn, Míro, když se na to jednou podíváš, ale jako je fakt šikovnej, ale myslím si, že aprilka pokročila víc a je tam kousíček, si myslím, větší technologií teďka, jestli se to tak dá říct, i v podvozkách, protože začali prostě Matrix dělat podvozky pro Aprilí, začala Marzocchi, včetně Andreányho, protože to byl spíš Andreányho práce, udělala taky vnitřky, byly tam i Mupa, což jako jsem moc nemusel, ale každopádně tyhle ty podvozky pak udělali vývoj u Aprilí, ne u Kadživy. Takže na otázku, je lepší Kadživa nebo Aprilie? Narodila se lépe Kadživa, ale je lepší Aprilie. Když to takhle beru, pro člověka, který si tu motorku koupí a bude s ní si chtět užívat tu návrat v čase, ty doby, kdy ty dvoutakty jezdili a koupí si Kadživu, udělá dobře teď? Kadživa je velká investice do budoucna. Pozor, to je otázka, to je otázka, k té se dostaneme, ale já se bavím, co se týká toho, že prostě tedy si to koupíš v dnešní době, tak přeci jen sám jsem měl tu Kadživu a všecko je velký problém na to sehnat, sám si říká Italkity, jo, tedy se budeme bavit o Aprilii, tak pořád Rotax. Jo, hele, na Kadživu je právě problém tohle, jako sehnat díly. Ono to je normální, když ta motorka přestane být vyrobena dlouho a ještě navíc se dozávodila, to znamená, že lidi ještě do dneska na tom zkoušeli závodit, tak člověk nemůže očekávat, že těch dílů bude hafo, jo. To je vázaný stejně i na šestka Honda Triumf, teďka jezdím Triumf, to je šílený sehnat něco na Hondě, zakašlu si a spadne mi ze mě výfuk, jako krapovíš někde, jo. Takže jako tím pádem, jako toho máme mraky na Hondu. To znamená, že na aprilce máte mraky dílu, mraky možností prostě upravit podle svých přání a když člověk si chce udělat radost dvoutakta, tak za prvé apríle určitě sežene za lepší podmínky a k tomu dá se sehnat jako fakt hafo věci. Kadživa je to spíš pro ty lidi, kteří chtějí mít takovou motorku, která bude horší schánět. Mám jednu schovanou někde. Ani teďka si nepamatuju přesně kde, ale máme to ve skladech, tam, kde máme další motorky, ale není to žádný SPčko, je to prostě cesták. A Kadživa si myslím, že to bude spíš taková velká vzpomínka do budoucna. Aprilka, než se stane vzpomínkou, tak to bude trvat, protože to je fakt strašně moc, takže se bavíme fakt za strašně dlouho, aby to bylo prostě jedinečnost. Ale jako určitě rada, chcete dvoutakta, asi RSO. Dobře, teď si to nakousl. Motorka jako investice, který dvoutakt se vyplatí? Ty jo, to počkej, ze široka? Když to vezmeme takhle, co si vy můžete ještě zavčasu koupit a bude to mít jako hodnotu? Jo, to je těžká otázka, protože jako všechno... Co se ještě dá teď? Tak jako myslíš jako celkově dvoutakty? Nebo... No, jaká bude mít ještě... Dobře, Kadživa se dá ještě koupit, už ta cena jde nahoru, Aprilie se dá koupit, o těch se bavit nebudeme, o Aprilii máme i deal. Ale půjde nahoru. Všichni vidíme historický Aprilii RS 250. No, RS 250 jsem chtěl říct právě, jako je to ještě takovej poslední úlomek, kde můžete prostě udělat takovou krásnou investici, sehnat nějaký RSO 250. Já mám přímo vlastní RGVčko 250, což je ještě, když to řeknu, ten počátek těch 250 Sport Production. Nemám GPčko, ale mám aspoň Sport Production, ale si v podstatě sice není ještě sestavený jako Sport Production, ale nachystaný. Už to říkám asi 10 let, že si ji udělám, takže myslím, že minimálně dalších 10 to budu říkat. Ale ve si v podstatě to RGVčko anebo RSO 250 je to určitě asi taková ta nejmotorka, co se dá ještě sehnat za rozumný peníze. Pak už začínáme řešit RG500 a to už je prostě nedá se jen tak koupit, nebo řešíme přímo GPčka, anebo Honda NSR 250 na silnici, taky neskutečný randál. Takže myslím si, že určitě asi to 250, vůbec to RSO, že mělo prostě takový ten poslední vývoj, bude hodně zajímavých schánění. No. My se nemůžeme nikdy zabývat historií, co stálo. My musíme vždycky žít současností, dívat se na ten jejich potenciál do budoucna, je to tak? Určitě, jako já říkám, zůstávám aprilácké, jo, ale jako když se budu bavit, jako já nekoukám vůbec na jak ty ceny rostou. Já jenom to řeším tím, že prostě vím, jak co bylo složitý vždycky schánět. A Kadživa tím, že určitě toho je míň, tak bude určitě mít větší hodnotu než aprilka teďka. To mě k tomu dostává, že vlastně díky tomu, jak si
zmínil, kolik máš těch motorek. Říkal si RGVčko 250, Hondu R125, tady máš RSO Sport Productiona, takže tím pádem vlastně sranda, co je, vždycky vidíte ty reklamy na ty banky, spořící účty a tak dále. Takže ty už máš jako vkladní knížky, několik jich máš těch dvou takových vkladních knížek, kde do budoucna si za to koupíš třeba někdy něco barák, že? Jako. A to tak, že nekouřím, nechlastám, nedělám prostě nic. A kdo říká, že prostě přestat kouřit ti neumožní koupit motorku, tak bych jako asi ukázal, že to jde. Jako ono, víš to, za ty léta já jsem měl tu nemoc, že když jsem viděl pěkný kus tenkrát, tak já jsem prostě kupoval. I když prostě jsem na to skoro neměl, tak jsem se vždycky nějak aspoň posnažil to nějak dát dohromady, protože ono konec konců, co si budem povídat, jako zážitky to je strašně důležitá věc, ale když máš lásku k těm věcem, co prostě můžou být ty motorky, což je fakt jako, je to taková fakt jako čistá láska k té technice nebo prostě toho, té historie toho závodění, tak jsem si říkal, že prostě si to chci pořídit, jo, a třeba GPčko nebudu nalhávat, že jsem si tenkrát musel i půjčit na něho, jo? Takže jako z banky přímo, jo? Protože pro mě GPčko tenkrát bylo jako sen, který se mi umožňoval a jsem rád, že jsem to udělal, protože už je to pro mě, jako už to mám za sebou, jestli posledu už dávno, ale hlavně dneska to GPčko, ten roste na hodnotě neskutečným způsobem, ale stejně, říkáme, roste na hodnotě, ale já bych ho musel prodat, tak nevím, co by mi museli udělat. Já i když půjdu pod mostem, tak si vezmu GPčko sebou. Pierre, ty taková vážná otázka. Napadlo by tě před x lety, že tady ta éra dvou tak tu skončí? Tyjo, asi záleží v jakých letech, jo? Když jsem... No, ty roky byly 2010, když se to jelo ještě, tak jako jo? Tak už to bylo jasný, že jo? Jako už tenkrát tě to napadlo, když jsi jezdil ty SPčka, že to půjde takhle dolů? Patřil jsem mezi těma lidma, co bojovali, aby se to nestalo. Jako udělal jsem i nějaký prostě, když to řeknu, partizánský akce, jako proti tomu, jako proti čtyřtaktu, který byly stejně jakoby zbytečný, protože vývoj je vázaný na spousta faktorů ekonomických, co prostě my nevyberem. A pak se člověk jako uvědomí, že musí dospět v tom, že jasně, je to škoda, že už to tak není, ale buďme rádi, že to tak bylo, asi tak bych to viděl, jo, říkám, před chvíli jsem řekl, že se cítím jak dědek, když mluvím asi tak. Ale zase na druhou stranu, když se to vidělo, jak to prostě kam to spěje, tak určitě. Oni chtěli udělat jednu jasnou věc, a to teďka řeknu jako protest malinko, jo, takže jako některé lidi mi jako asi s tím nebudou mít rádi, ale vyhrát na závodech je složitý úplně na cokoliv, jestli jezdíš na 80, na 50, na 125, na 600, na litru, kdekoliv jezdíš, vyhrát je vždycky složitý, i v lehčích šampionátech, i v složitých šampionátech. A víš proč? Vyhrává jenom jeden. Takže no tím pádem statisticky je to složitý vždycky, jo. Pak je statisticky složitý víc vyhrávat ve světě, než prostě vyhrávat třeba v Hořicích, jo, když to tak řeknu. Ale zase na druhou stranu, já když jsem prostě si sednul poprvé na čtyřtaktu, tak jsem si uvědomil jedné věci, že chyba je strašně prominuta. Já půjdu dlouhý kousek s tou motorkou, nevadí to, na čas to je plus 200-300 tisíc na kolo. Na dvou taktech se mi stávalo jednou něco takového plus 1,5 sekundy. Jo, takže oni udělali jednu věc a to udělala ve svým podstatě Dorna, vázaná určitě na ty fabriky, které potřebovali, když to řeknu, prodávat jinak ty motorky, jo, což jako je to vázaný jak komerčně, tak i prostě, když to řeknu, okolo toho motorsportu, řeknu Dorna, protože to je nejvyšší náš prostě, když to řeknu, no, ale jako... Je to takhle prostě největší kápo. No, největší kápo jako všeho motorsportu, jako bavíme se vždycky, když to řeknu, supersportech nebo prostě silničních motorek, no a oni prostě si všimli jedné věci, že když byli 125, aby ten jezdec byl dobrý a bohatý, aby mohl jezdit dál, bylo toho mnohem míň, než když prostě hodili tam mototrojky, protože tam už prostě až tak dobrý, neříkám, že nemá být, ale už si to může víc dovolit nebýt tolik dobrý, aby nebyl prostě, když to řeknu, braný okolo. Takže ve své podstatě mototrojka zjednodušila neskutečným způsobem přínos těch jezdců na světové úrovni, což neznamená, že ten, co vyhraje, je pomalejší než ten, co vyhraje na 125. To by nikdy asi si nemůže dovolit říct. Ale když to řeknu, spojilo spousta jezdců víc než předtím. Když prostě předtím jezdec jezdil na 125, když nebyl fakt schopný, tak jako mohl chtít na svět, kolik chtěl, ale fakt to nešlo. Tam muselo prostě být vázaný faktor citlivosti k motoru, jezdecká citlivost, jo, minimální chyby. Takže to, co asi mě nejvíc jako možná mrzí, je, že jako ty dvou takty nebo ty čtyř takty sundali, když to řeknu, tuhletu přírodní selekce. Jo, asi tak bych to viděl nejvíc. Takže čtyřtakt,
Taky pěkná motorka, taky mě to baví, miluju taky jezdit na šestce, nemůžu říct půlku slova, jako když jedete driftem do náletu, když se to vám povede, nebo když prostě to máte nějakým způsobem stylem, a nebo prostě když jedete ven a motorka jede prostě smíkem celou dobu, jo, jako jsou to krásný pocity, ale zase na druhou stranu, na dvou taktu ta průjezdová rychlost, který člověk zažíval v zatáčce, střed zatáčky, což bohužel to není jako možný se čtyřtaktem, tak tady mě i chybí. Jo? Takže já, když jsem přesedlal znova na SPčku, až na to, že prostě je to prostě jiný, já jsem zvyklý teďka s širokýma řidítkama. Máš prostě ten čtyřválec mezi nohama dobře, nebo tříválce. No, jako spíš jde o tom, že když jedeš na brzdy a máš široký řídítka, máš lepší prostě citlivost, když to řeknu, když to prostě jede jakoby do boku ta motorka. Jo? Takže můžeš prostě si dovolit lépe prostě přečítat tu motorku do náletu a můžeš si hlavně dovolit víc, když to řeknu, agresivně brzdit, jo. Což na dvou taktu ta brzda byla vždycky prostě na poslední chvíli a ten účel byl prostě strašně rychlý projetí ve velkým náklonu, jo. Takže upřímně řečeno, tohle mě malinko chybí, tahle ta jízda, ale říkám, vývoj jde dál, takže jsem se posunul já taky na šestce a je to prostě, nebo na šestce, na čtyřtaktu bych řekl, a jako líbí se mi to taky, měl jsem taky krásné zážitky s Hondou. Teď se ale dostáváme k zajímavé části, a to, že historie nám praví, když se podíváme na časy na brněnském okruhu, že 125 GPčka byly rychlejší než 250 mototrojky. A když se podíváme, i ty jsi mi připomněla, že i 250 GPčka byly rychlejší než 600. Takže je to způsobené tou průjezdovou rychlostí zatáčce a odstředivýma silama motoru? Tak určitě záleží kde. Jo, jako bavíme se ještě jasně. Říkal jsi mi nějaký čas 2.6 nebo 2.5 to bylo? 2.6 udělal Gábor Talmáči na 125. 2.6. Vemte si, že jezdil na 125, co měla 50, tenkrát on měl asi, nevím, ta jeho mohla mít 52, 53 koní. Nemyslím si, že překročila 55, ale nevíme to, jo, nikdo. Takže dejme tomu, že i kdyby měl 55 koní, tak s 55 koněma dokázal udělat 2.6. 2.6 dneska, když někdo zajede na litru, tak mu tleska prostě celý padok. Jo? Takže tím pádem jako jde o tom, že opravdu 125 dokázali neskutečnosti. Neuvěřitelné. Ty kecat, jestli měli už 2.00, ale 2.01 100%. Jorge Lorenzo jel na 250, myslím 2.01. To jsou nesmysly úplně. No, takže upřímně řečeno, v Brně si to můžeš dovolit malinko. Jo? Tam je to strašně průjezdová trať, to znamená strašně táhlý zatáčky, co prostě krásně můžeš kreslit. Jo? Takže ano. Ten dvoutak tam úplně si vychutná tu jízdu neskutečným způsobem. Což když budeme brát některé třeba okruhy, kde prostě jsou nějaký start stopy, jo, to znamená, když prostě přijdeš jako fakt na tvrdý brzdy, zlomíš motorku pod sebou a pak dáváš. Ty přemýšlím typický okruh, který můžou i vlastně je tak. No hele, přemýšlel jsem i na Mostě, jako protože jestli se nepletu, rekord v Mostě bylo 40. Mám pocit, si 44. Jako na 125. Na 125, mám pocit, jo, to na GPčku. Jeli, myslím si, že jeli Valpeadri právě. To nebylo světový, ale nebo ne Valpeadri, to bylo v Evropě. Tam se jezdila Evropa, mám pocit. Nechci teďka mě sežerete, jo, jestli to tak není, ale mám pocit, že to udělal. Jestli to byl Conti tenkrát, teďka nepamatuju, ale buď Ital nebo Arnold Vincent, ale to bych fakt kecal, to by se musel fakt podívat, to zase jako až tak jako... To nevadí, ale jde o to... 100% 45 tam se jezdilo, ale myslím, že 44. Měl to i Gabriele Niány ten rekord, mám pocit. Pak to je jiný člověk, co by tě... Tady to bychom museli vyměnit kalendářní den, aby jsme to zvládli. Dívej se, můžeme třeba tady s Pierrem, to nebude jeden díl, třeba se tady stavíme zase na nějaké další díly, protože říkám, jako ty vědomosti máš brutální vědomosti, já jsem za to strašně rád, jo, takže... Vzpomínky, hodně vzpomínek mám, ale každopádně... Jsou krásné, hlavně ty vědomosti, protože, jak už jsem několikrát říkal, mě prostě mrzí to, že spousta dneska takhle mladých lidí, co začíná 15-16 let, jsou toto ochuzení. Oni o tady tohle přijdou ty zážitky, co prostě nás tvarovali. Ale mají smartfony. Tak dobře, mají smartfony, ale jako dnešní doba, to bychom si mohli vykládat strašně dlouho, té dnešní době, že úplně to je jiná, protest normálně. Ale prostě za mě tady ta éra byla jako neuvěřitelná. Já vlastně tohle už není video rozhovor, ale to už je podcast. Normálně my jsme přešli na podcasty. Jo, nevadí. Napište nám, jak se vám tady tento formát líbí, protože je tady hodně informací a vlastně tady tohle je super, že si můžete pustit v autě, na cestách. Jako dneska jsou ty podcasty jako hodně moderní. Si to pustím taky, aby jsem slyšel ty kraviny, co jsem řekl.
To nejsou žádné kraviny. Jak jsme tady, tak to jsou prostě nádhera, já si to užívám, mě to strašně baví, doufáme, že to baví i vás a pojďme pokračovat dál. Stojíme tady u nějaké Aprilie R125, kterou jsme si zmínili, že to je tvoje motorka, co nám o ní Pierre řekneš? Vidím tady sériový brzdič, sériové... Ne? Jaké? Jsou Marzocchi. Marzocchi, výborně, ale tak pojďme Andriani, si o ní povykládat. Andriani vevnitř. Andriani jako modifikace vnitřek, jako má to jenom výhodu, že mají možnost nějakého štelování, ale spíš ta hydraulika je lepší zpracovaná než ta standardní, protože standardní vidlice od Aprilky máme je lepší na pitbajku ze standardu, si myslím. Ale... My máme sériovou Aprilii no, RS. Tak ty vidlice tam jako jsou takový docela, jako jsou sice upside downy, všechno co chceš, ale zase na druhou stranu vnitřky jsou takový umpolácky malinko, no, ale každopádně tady tahle ta motorka, já jsem měl dvoje motorky, jednu jsem ve svým podstatě, dalo by se říct, daroval. To byl ten model vlastně třetí generace, jo. Toto je poslední čtverka a ty jsi měl ještě třetí, ale už to byl ten motor do tak 122. 122 jsem vždycky jezdil, ale to byl ten kulatej s tou kapkou, ale jako řekl jsem daroval, já si myslím, že to spíš jako, já jsem takový, vidíš to, jak jsem ti řekl předtím, byl to člověk, který fungoval s námi v týmu a ta motorka se s tím člověkem spjala takovým způsobem, že už tenkrát ještě než prostě všechno se dořešilo, tak prostě jsem věděl, že už to patří k tomu člověku, protože ta motorka má svoji duše, ona si řekne, s kým chce fungovat. A vidíš to podle výsledku. To se jen tak nevidí, jo? Takže to je krásné, jak to říkáš. A jo, jako teďka nechci, aby jsem zníl na nějaký andílek, jo? Ale jde o tom, že prostě opravdu jako jezdilo se společně a byla tam jako spousta věcí společně, takže tím pádem asi to tak mělo být a už to je za mnou a to je moje první motorka, s kterou jsem jezdil do školy a pak začal závodit. Pojďme si říct, co na té tvojí vlastně Aprilie RS třetí generace bylo jinak oproti sérii. Karburátor? Třetí generace pro tebe jaká? Tahle ta nebo ta další? To je čtvrtá. Dobře, vidíš, já nevím, jako podle generace, já to beru podle ročníku. Ale co bylo tam, jako tak určitě, tak já na první závod jsem měl hodně standard, jako nebyl to moc šílená věc, jako tam sice bylo něco upravený na tom válci, co mi udělal ten pan, jo, to jo, ale lidi si myslí, že na motoru stavějí závody, víš, jako tohle tady v Čechách je už určitě takový míň kulturně jakoby řešeno, jako myslím si, že tady všichni myslí, že na motoru se dají vyhrávat závody. Jo, je to moc důležitý, ale pracuje se na spousta dalších věcech a opravdu ten level jako jezdecký se dá překročit strašně snadně víckrát a nejsme tady tak neskutečně rychle, aby jsme ho nepřekročili až na pár kousků, co tady v republice máme, co jsou na úrovni světa. Takže tím pádem bylo to takový zlepšený standard, jo, a pak jsme začali do toho dávat jako válec, hlava, tam už byla prostě na jiný úrovni, pak se koupil výfuk jsme přešli, já jsem přešel do takového domácí vyrobené, co zůstalo na té další motorce, tady už mám džolák znova, protože já jsem začal na džoláku cestovní, pak jsem šel na ten ruční vyrobený a pak jsem se vrátil na džoláka, jo, ale tenhle je úplně na jiné úrovni. Pak jsme tam, karburátor zůstal stejný, absolutně, tam se Deltoro 28? BDčko, Deltoro 28, to je PHBH, BD se to jmenuje a je to prostě 28 standardní, nastavený tak, aby prostě ta motorka dýchala podle toho válce té hlavy, což znamená, že se tam dává jiná jehla, jiný třeba komínek, jiný prostě trysky, ale ve své podstatě tam už není filtr, takže se to musí dokarburovat jako bez filtru. Jo, jasné, já si to představuju. Ty vidíš šoupě, když přidáváš. Já si to představuju, jestli si to jako dáme na tu naši, ale asi na cestu ne. Radši. Na cestu určitě je blbost. No však právě na přemýšlím nad tím, ne, že... Na cestu to je blbost, na závody prostě ten motor rozebereš tolikrát, že prostě než se tam dostane ten kamínek, tak to musí něco trvat. No. Ty vždycky říkal, že hlavně je ten podvozek, takže o těch vidlicích už jsme se nějak bavili, ale teď mě zajímají ještě ty vychytávky, jak tady máme tu páčku, tak ještě nějaké další vychytávky byly? Jo, hele, podvozek, bohužel, když jsem jezdil z Pro Productiony, tak jsem tomu moc nerozuměl. Jo, bral jsem to podle nějakých standardů, co jsem si někde sem tam scháněl. A jsem to začal řešit hodně víc ve 600 a bohužel ani v 600 jsem nestihnul ten podvozek tolik pochopit, jak teďka to jsem to pochopil u pitbajku. Jo, ono to je srandovní, že prostě na pitbajku člověk pochopí podvozek, ale naštěstí máme jeden model, který nám to umožní neskutečným způsobem a zapracovali jsme hodně na něho a musím říct, že i to, že jsme měli jako třeba Míru, který nám jako dokázal, co na tom je schopný jezdec udělat, tak jsme viděli věci hodně podstatné. Takže podvozky sice tady jsou jiný, měli lepší pevnost na brzdách, měli lepší, když to řeknu, pevnost na zadku,
Jo, ta motorka prostě fungovala celkově lepší, tím, že to malinko je i vyšší vzadu, tak prostě se to dalo využívat malinko lépe ta motorka, protože teďka už vím proč, tenkrát jsem si říkal jenom prostě výškama a tak dále, ale podvozky jsou sice předělaný, máme tady Ohlinsa, jinak na tom starší jsem měl Sax Bouch, což je prostě verze Sport Production toho originálního Saxe. Dají se sehnat, není to úplně superovej, jako není špatnej, ale má problém, že nejde ani repasovat už dneska, jako nejsou prostě ani simeringy na to, se nedají schánit, jo, tak to je, jako dá se, ale jako já jsem tenkrát schánil simeringy a koupil jsem Ohlinsa, takže tím pádem to dopadlo takhle. Jinak kapoty. Kapot je důležitá věc, protože je to zaprvé drahá a musíte to prostě mít, aby to prostě za to stálo vůči pádu, vůči váze. Pak máme, nevím, brzdiče jsem vždycky jezdil originály, jak prostě kotouče, tak i přímo brzdiče a jediná věc, co jsem tam dával, byly lepší destičky, které byly většinou Bremba. My jsme jako jezdili Bremba od té doby, co jsem to začal využívat, tak to byla jediná deska, jediné destičky, co fungovaly, i přesto, že mizely strašně rychle. Pak se tady dala elektronika. Elektronika CDIčko. No CDIčko, tady jsou dva CDIčka, když máte přívěru. Jeden je na přívěru a jeden je prostě na předstích zapalování svíčky. A to se prostě musí nastavit nějak. A to jsme měli nějaký data, co jsme získali přímo od aprilky tenkrát. Byly dobrý, ale vím, že byly lepší. Viděl jsem je, zažil jsem je i ty lepší. A tím pádem tohle bylo asi takový ten celek. Taková motorka, když ji pojmu z nuly sestavit bez koupě motorky, tak člověk do toho investuje minimálně 100-150 tisíc. Jo? Jako nebudu lhát, protože mezi podvozkama, no 100 tisíc, jako asi tak bych řekl, pak musíš koupit nějaký náhradní díly, tyhle ty věci, ale mezi podvozkama a další věci, motor, když ho uděláš a tak dále, tak nějaký penízky utečou. Ale zase 100 tisíc pro závodní stroj je zase fantastická cena, jo? Protože dneska to stojí pitbajky tyhle ty peníze. Jo? Je to tak? Jo, takže tím pádem bych řekl, že SPčka měli tuhletu nádheru, ale pak když jsme řešili italský šampionát ve SPčkách, tak tam už 100 tisíc, to byl skoro jeden závod. Jo? Jako to bylo, oni dávali za závod 50-60 tisíc za jeden víkend, dávali bez toho, že tam koupí motorky a ladění. To bylo jenom spotřeba, jo? Takže opravdu i v Itálii dokázali exasperovat tuhle tu třídu a taky ty časy tam v Itálii byly šílený na ní. No. Takže jako ta motorka má spousta možností, ale naštěstí ne zase tolik. Jo, není to prostě, jak může být šestka, co prostě máte miliard stupňů, kde co můžete kupovat jakoby fakt jako od nějakého kitu do nějakého. Tady už ten kit, co kupujete, je už docela dobrý. Tady se, pokud se takhle budeme bavit, tak vlastně teď můžete vidět, že tady finančně teda je to rozumnější než 400, ale zase to umění to správně nastavit a naladit je daleko horší, takže je to kompenzované tím časem. Jo, tak to je pěkná, to je pěkná věc, co jsi řekl, jako asi 400, jako jednou, co koupíš od někoho ty díly, tak se stavíš ho dohromady, je to něco jako Lego a dáš to dohromady a jedeš, jo. Na 600 být na úrovni je to mnohem jednodušší, než prostě být na úrovni na 125. Ano, určitě s toho souhlasím, protože tady sehnat všechno, aby to prostě bylo funkční sladěný, tak to je prostě složitější a kolikrát i sám člověk není to tak jednoduché, aby to zvládnul. Potřebuje někdo vedle, co se o to třeba postará, jestli není technicky nějak zdatný a citlivý. Což na šestce je jedno, co koupíš prostě motorku, hodíš tam nějakého akrapa, jedeš prostě, seš king a můžeš jako bojovat o pěkný časy, takže seš na úrovni, jo, pak nebudeme se bavit svět vždycky, jo, budeme se bavit normální agenturky, ježdění a tak dále. Je pravda, že na Sport Production, jestli chceš prostě něco udělat, tak to není koupí motorku, jedu. To si lidi kolikrát ještě myslí, ale není to tak. Právě a to je na tom, že vždycky ten, ale to už je dneska bohužel srdcová záležitost, protože když se tady podíváme vedle, tak jak jsme se asi před pár desítkama minut bavili, tak tady jsou ty motorky, na kterých to jako asi půjde, je to ta budoucnost, ale my jsme tady, nesmíme zapomínat s projektem pořádný dvoutakt. Když se teda ještě podíváme tady na tuhle krasavici, s kterou máš krásné zážitky a spoustu úspěchů, řekni nám, jaký je tam rozdíl mezi tím předposledním a posledním modelem, co se týká v konstrukci, ergonomii, je tam rozdíl? Ne, ale rám je stejný? Hele, rám je úplně stejný. Kývka je úplně stejná.
Všechno. Je to stejné, všecko. Myslím si, že to má jiný zdvih, prostě... Samozřejmě, jako třmen, no, radiálka. Radiálka, jako taky nic moc ten třmen, jako takový základní, jako, ale jako funguje to. Je to ale už to současné, že? Je to hezky, no určitě, to každopádně, ale jako je to prostě takový, ono je Brembo, jak jsem pochopil, to je Brembo značka, ale je to taková, když to řeknu, základní Brembo značka, jako to je všechny na všechny motorky v sérii. Zdvih na předních vidlích je jako jiný, myslím, takže tím pádem máli linko, to vychází jinak, je uhlovaný, ale není tam žádný velký rozdíl. A až na nějaký podsedadlák a zase prostě přední ten rám, jako co drží kapotu, tam nejsou žádné změny. Jako tam je to spíše o tom, že to vypadá hezčí, ale má to jeden problém. A teďka vám to řeknu. Tuhle tu motorku vyrobil, nebo vývojel, spíš než vyrobil, Claudio Pellizon. Claudio Pellizon, to je pan Aprilie, který prostě je to velký pán, který dokáže vyvojit spousta motorek technicky, on má strašnou citlivost jezdeckou. A on prostě, když vyšel tenhle model, byl naštvaný, protože hodně pracoval na to, aby získali obrovskou aerodynamiku ve starých modelech, což byla ta kapka, jestli si vzpomínáš, ta kulatá. Tak vem si, že na standardních kapotách na rovince se stejným motorem to vycházelo o 5 km hodině míň na tyhle těch kapotách, než na ty prostě nový. To prostě vyšlo ven a on se naštval tam, protože on řekl, to není možný, že my děláme novou motorku a zhoršujeme to jenom prostě tím, že dáme jenom sice hezčí kapoty, že jsou takový moderní. Oni to udělali vlastně, že udělal se model RSV 1000, tak no, skrz to, aby to vypadalo, že je to premium. Aby to bylo prostě vázaný a řekl, nemůžeme ale se vrátit zpět i tímhletím. No, tak on se naštval a nechal vyrobit to jednoho pána, co dělá kapoty, které prostě jsou lepší ze strany prostě aerodynamiky, aby docílil aspoň kousíček, když to řeknu, ten bod, co měli jako s těma kulatýma, to jsou oni. Aerodynamicky je poslední model RSA na tom hůř jak předposlední. Určitě. Za mě šokující, protože právě jako na mě ty ostré hrany na to křídílko, prostě mi to přišlo lepší, ale vidíte, mylil jsem se, myslel jsem se špatně. Říkal, ještě než jste tady přišli, existují dva typy aerodynamiky, podzvukovou a nadzvukovou. A podzvuková máš nejkrásnější případ, a to je kapka vody. Když spadne kapka vody, tak to je nejlepší forma, co by měla mít motorku, aby měla nejlepší aerodynamiku. To je... Takže tím pádem, když máš prostě tu kapku, co máš... Vidíte to, jak je to spojené s tím, to je... No tak základy fyziky. Jo, ale komu to takhle dojde? Koho to tak napadne? Každý futuristický styl dneska, že? No jo, jako třeba R6, jako ta starší, ne ta novější, mě úplně jako trápila, jako jak prostě byla dělaná aerodynamicky. 2006, 2007. No, jako já, když jsem viděl to Plego, jsem říkal, dobrý, tak ho tam nedejte a uděláte z toho náč, bude to skoro na stejné úrovni. Sice je hezká, ale jako ta Honda aerodynamický dole klobouk naproti to, co udělali. Teďka ta novější je mnohem chytřejší. Taky se znova zvětšili, pochopili to zpět. No. Takže tím pádem jde o tom, že jako tahle ta verze měla ten problém, ale vyřešili to tyhle ty kapoty. Oni tyhle ty kapoty mají taky jiný křídla, ale jestli se podíváš na originál kapoty, oni jsou už širší a jsou dokulacený. To by muselo být vedle sebe, protože Oni jsou. Já jsem to viděl včera, jsem to měl v ruce a teď o mě to přijde podobné. Je prostě, tahle ta má i tyhle ty boky prostě udělaná tak, aby prostě měla větší krytí, aby jsme prostě získali malinko lepší rychlost na rovinkách. Nechci říct blbosti, by mi neřekl, jak moc se to zlepšilo, ale tenkrát, jak jsem s ním mluvil, řekl, nekup si hlavně žádný jiný kapoty než tyhle ty, jinak jezdí radši na ten starší model, budeš spokojenější, mi řekl. Tenkrát přímo Pellizon, takže opravdu, tak jsem koupil tyhle ty potom. Který model Aprilie byl teda v tom případě v té 125 nejlepší za tebe? Jo, jako asi v celku bych řekl ten kapkovej, no. Takže ten předposlední. Jako víš, vím si, že se mění podvozky jak na ten starý, jak na tu novou. Jako podvozky jsou zůstaly stejný až na ten zdvih tady sice, ale jinak je to prostě stejný. Takže když prostě měníš podvozky na jednu nebo na druhou, tak se podíváš na co. Na zbytek, co ti zbývá je odlišného. A jediné, co odlišné, jsou kapoty. Je to tak, že tohle se řešilo prostě na italský šampionát nebo prostě v Alpe vepředu, ale stejně jako to jsou jako takové maličkosti, které pak, když člověk závodí na nějaké úrovni, to potřebuje, ale do té doby si myslím, že i oko pomáhá zrychlovat jezdec na motorce. Když jsi spokojený s vlastní motorky, tak zrychlíš principiálně, že jsi spokojený. Takže asi tak bych to viděl. Když prostě máš hnusnou motorku, nemůžeš zrychlit. Nebo nemůžeš zrychlit. To je dobré, že když máš hnusnou motorku, nemůžeš. Ono lidi si to neuvědomí, ale špinavá a hnusná motorka není vůbec stroj, který prostě je nachystaný pro tebe udělat tu službu jako hezká a čistá motorka. Promiň, že jsem tě přerušil, ale já jenom chci říct jednu podstatnou věc. Někdo může třeba říct, že my se tady bavíme se závodníkem a rozebíráme tady hodně, vlastně vy, co jste se dostali do téhle části, tak vidíte, že se bavíme hodně o těch závodech, ale vám chci říct hlavně důležitou informaci, že vidíte, že vlastně je jedno, jestli jsou to závody, anebo jenom ježení po cestě,
všecko souvisí takhle se vším, jo? Takže prostě úplně jedno, jestli s tou motorkou jedeš na závody, je úplně jedno, jestli s tou motorkou jedeš na tiramisu, na výlet, ale prostě musí být čistá, namazaná, nachystaná, je to tak? Absolutně ano. Jako nechci teďka ze sebe dělat nejpřesnějšího člověka na světě v tomhle tom, protože taky jsem měl momenty, co prostě třeba jsem malinko v tom nevycházel, ale poslední léta už jsem prostě si na to dával velký pozor a jako opravdu od řetězu, co musí prostě vždycky být svítivý pro mě tím, že já je beru zlatý schválně, aby jsem viděl, jak moc jsou špinaví, aby jsem vyhodnotil, jaká je situace. Ale zase na druhou stranu musíte vždycky držet ty motorky v perfektním stavu, protože čím víc budou v perfektním stavu, tím lépe uvidíte problémy, protože problémy se ukážou právě tím, že se něco třeba může ušpinit, něco prostě praskne, uvidíte to. Potočený olej nebo něco, že? Takže jako tohle je prostě jako i základ. Jak sami můžete vidět, absolutně jsme neplánovali, že tady z tohoto videa se stane podcast a takhle dlouhý podcast. Já jsem jako varoval. Já jsem strašně rád, že jsme se tady v tomhle krásném prostředí historického hořického muzea přírodního kruhu mohli bavit. A bylo to opravdu krásné. Takže ještě jednou moc ti děkuju a věřím, že třeba budeme dělat nějaké pokračování, protože určitě nám napište pod video do komentáře, na co byste se takovéhoto Itala žijící v České republice chtěli ještě zeptat. Takže děkuju moc, my se loučíme a zase u dalšího videa. Čaute. Nazdar.